Konec hlášení. Pitomý sovatý pečovatelský, jak něco na posilněnou. To zvládneš. Tak tady se kluku tvůj tata učil jezdit na kole, bicyklu. A teď je řada na tobě. Už na to máš věk. Ale tato, já mám strach, však je to hrozně prudký kopec. Tak strach povídáš, to máš synku štěstí, že jsem tady s tebou. Podívej, co mám, takovýhle pilule proti strachu. Jsou osvědčený, do mrtě osvědčený, tak si jednu vyber a lup tam s ní. Děkuji tato, to vám nezapomenu. No jo, tato, máte recht, ono to nic není, hop! Jedu! Jejda, mane, pro Krista pána. Synu, vydrž! Hop! Jej, ty jelejtko jedno, co jsi to provedlo? Trochu to bolí, tato. Počkej, proti bolesti, tu taky něco mám, takzvaný painkillery. Jeden si dej, uleví se ti. Hodnej kluk.